89. 89. 72. 75. Základní postoj, prosím. Oba více přes zepředu. Teď. Děkuju. Široký sval zároveň zepředu. Teď. Děkuju, prsa z boku. 75. Teď. Děkuju, za něj oba bicepsy ze zadu. Teď. Široký sval zároveň dozadu. Teď. Děkuju. Více z boku. Stehna. Teď. 75. Děkuju, můžete se zařadit. Rozhodčí číslo 3, kartovní číslo 49. 72. 75. Pohledice přes zepředu. Teď. A rozbal to. 75. Děkuju. Široký slovzár vy zepředu. Teď. Prsa z boku. Teď. A každý zpátky. Děkuji za jak rozhodčí. Oba více se ze zadu. Teď. Dřicho stehna. Teď. Děkuju vám, zařaďte se. Rozhodčí číslo 4, startovní číslo 89 a 49. Děkuju.
Zády k rozličí. Oba bicepsy ze zadu. Teď. Děkuju. Široký svaz zády ze zadu. Teď. Děkuji vám. Tricep z boku. Teď. Děkuji, které prozručím břícho stehna. Děkuji, zařaďte se.